Jak to? Nejedu. Co to má? To nemá originál. Ne, není, to je replika. To je replika. A ne replika. Nějak to je. A hlavně musíme. A hlavně když se chceš svíst, tak Bobráček. Děláci? Banko, jo? to je teprve 0,0 ještě. Tohle je vanko, jo? To je banko. No. Tohle je banko. Tam Erik sedmičku, já myslím, že to víš. No, sedmička. To je čtyřválek. Jediný banko, který je dobrý, je dvouválek. Ty vole, 13. Jsem si stěžoval, že se vyšel, aby nešli. No, čau. To je nás. 9 rok? To zná 9 rok? Ne. No. To nebylo z deště, takovýhle bazén. Tolik vody tam bylo. Co myslíš, že to je za rok? Tohle? To kde vole? Tak nás opadku říká takhle. No, 9.3 je jiná. Bavora. Jo. Jo, dobře, já jim to řeknu kluku. Jo? Tak opatrně. Tady jo, no, ten výjezd. A je tam nakopává. To je, no. Já jsem tam měl tu 106, jestli tam byl jsem český nebo ne. No. Babička zelená, to je moje tak doma z přestávky na Teď dojde do Bavora. Travička zelená, co? To je potěšení. To je moc agresivní, Bavora. To je ten výtek. A nebo to impreza. Jako tady jezdí to Subaru, ne, ale to je atmosféra. Ono bude vystavený v létě na těch legendách v Praze. Má být až 1000 aut vystavený. A to je 2 litr bez turba, teda. No. Boxer. Že boxer to je, kdo se slyšet. Uděláš takové. To ještě byl poslední normální zvuk do Subaru. No. Zvedneš nohy, no, a to bude už Další chytnu dozad. Podkopneme. Ty Subarách věnou i ty atmosféry. Hlavně jsem jezdil v tom Legacy, v tom starým, no. Už jak je boxer. To tahá pěkně. Škoda. To nemá cenu to točit. To jak diesel. Já taky. Já mám Xaru vlastně, teď jsem měl Xaru TDčko, šláp, prostě nemohla na technickou a mám ještě VTS Xaru, ale z toho 6 kval. No, tak to nejde. No, ale ten teď po 4,5 letech konečně vyjede z garáže, protože se měl domluvit elektrice, aby když se auto ohřeje na 90, aby mi začalo jezdit. A když z té Xary sednu, nebo teď, co jsem koupil to Berlingo, tak to je takový lenov těžký. Fičí, říká. Evo, ne? No, tak ne. A tak já jsem teda mohl. No a stejně to tady prodal. Já jsem dal auto na auto, to se nebaví vole se to Já jim to říkám, dlouho se dělá.
Pozor, Čekáš kolik, ne? pozdravím mami. To se srazíme. No to jo. Já už to posouvám, jenže oni je tak si dělali. Další Evo. No jich to je moc není, no. Ten to tam poslal do toho pole, voral tam. No to jo, ale tady Úplně brutální. No tak když myslíte, když to pojedou obráceně, kde ty balíky otočí, aby tam nepřilítávali takové rychlosti, ne? To pomalí a nechali to být. no ale stejně, jako to podal kruh. Lenka se nepojí. Tragédie. Lenka čekáš, přijedou. Ještě jedna evoluce, ne? Mohlo by být ještě bílý, jedno modrý taky polák. Ještě oranžový. Oranžový to tam je taky, si jede ještě. A ten to tady teda. A Polák, jak jsi říkal. No. Tenhle ten s tím jede poprvé. Poprvé? Jo. Já bych se chtěl ukázat něco hezký. Ale dneska se nám to směje. Evo, připojil to oranžový. Jede někdo, kdo s tím něco najel. No nebál. No to nakoplo ho to tam, jakoby, že se ho to zvedlo, jo? No já vím, já jsem to viděl. Jenže ono tam je díra. No oni to mají napsanou. Tam je díra. To nadskakuje dost. Ne, tamhle je stupně. No. On nesmí to. Přeměnili to oranžový. Tamhle je to zrádné. Tady tichá ty vole, když koukla, nejtichá ty vole, když to je, a to je člověk. Zatáčí vršek, jo? Tak to my taky vyšpíme. Jo, daří, nevím, to daří. Bojíš. To je balzám, viď? To 60 je, to mázeň, je to mázeň. Může ti na to herní salpič, to než No ty pojedou líp, no. Tak stojím pod tebou, tak na mě nepadne.
učím Láďa s takovou vychytávkou, jste musel držet, jo? Děkuji. Máš to. Určitě to v tom? Jo. No, to zakládali. To bude muset polet ruka. Můžeš to nějak náhnout na sebe, cokoliv s tím. Nabitý to asi není, že by si to mohl držet nahoru a... To nemá. Ale, teď. Moje živita. Štěpán se s tím moc nemaže. No nemáš, no, protože to taky sedí poprvé. Drží ti to tam? Jo. Nebo se to dá roztáhnout, jakoby, jo? Koruny stromů. To je čít bavorák. Nevím, od koho to je vůbec bavorák, člověče. Já vím, že tady loni jel, ten právě ten na tom ustřelil předek. Právě, nevím. Jo, já vůbec si nejsem jako jistý, já si to nějak nevím. Jestli je to on. Ta samá žlutá to byl. Já jsem někdy za něm šel. Dučák si koupil karton. Karel Trojan. Jo, Převlík se kouknul, to je hotový. No to je jiný Trojan, to byl Karel. To byl Karel. Ten teď koupil Fábí RTF. No ale nevím, jestli s ním jako se někde utáhl. Tady vždycky jezdil i vlastně Zežníky. No. Protože on tady spolupracuje s Urbanem, jo. No, se nesmí. že Urbaní měli dva, ne? Aby ten jeho brácha to vysekal. ten proběh oknem. Že měl blbě seštelovaný 4 body a neměl ho na polí, jakoby zamykání, měl to na sůvku. Se to bálo, tak se u něj berou, oni se odešli. Byla jenom otázka času, když se tady něco stane. Jo. Oni to rozstřelili vlastně na tom, co se jezdívalo Vysočina, na Vlásenici tam někde. Já jsem viděl dokonce někde jako fotky a to nevypadalo jako auto. No. To je dobrý chuť. To jo, no. Neustojí nic. Když jezdil po Kamenici, tak už se lidi báli, vole, co by někam přistali. Ale o tom 1,8 furt. No já vím. Gáňa se do toho nehrne, má doma potom. Ty to chceš prodat, protože to 2 roky do teď. A když se tomu všechno vyšperkujeme, odladíme tak, jak máme. Teď začínáme vlastně na tom největší. Když si to není ta Felicie, co měl být tam. Největší věcech. To nevím vůbec. Byla bílá. Tam byli, jak jsem byl zase. Znám, to bude. Jsem trénoval 14 dní.
nahoru, protože to jde jako... Protože to je to prakticky jde z půlky na nouzák ještě ke všemu. Jo, oni jdou v nouzáku, tam má něco problém. Fuj. Když jsem s ním mluvil, říkám... A nějak to čoudí normálně, ne? Tolik tedy, ale... Jenom natáhl. A jak mu to pak musí jet teda normálně, když se jde No, ono to jede jako Fretem potom, no. Tam byl na tom testování rovník bělej a to je šílený jako. Ale bude tady víc takových, ta trojka golf. No, teď jde Indra ten. Ale tomu to tak nehulo. A kdyby se ekologové poměli, řekli hezká travička, vole. Mi řekli, no tak pojďte na emise. Vole, o emisích by nemluv, to jsou ty takový paka, že vyhodí tě i za porezlý trubičky na vrchu. Přitom je takhle setřeš a potom je úplně nová, že mi to od bordelu unese. Jsme vyhodili minulý ten chána z technické. Přání už. A pak chodí a šroubovák vole do podlahy ze spodu, ale u nového vůbec to neudělá, ale u starého prostě... Kála mi meldě, no, ale co v pohodě. Já jsem s tímhle ještě nebyl, co jsem koupil. Teď od květnu by měl být nějaký měl. Bude asi to. Třeba tam nějaký Je to pěkně vidět z toho vrchu. Zač? A když jsem to říkala, tady no. Hele, to mě jde dobro. Jsem to říkala. Anton přijel nějak koní, ne? Taky si stěžovali na ztrátu výkonu v první rychlosti. Jo. A jak čím jako? Nevím. Nevím. Už se jim Tak on je to první ostrý test toho motoru, ne? Po tom Loňsku. No, když se tady zaklepal, no. Já si myslím, že to vydrží, vole, no, s děravým chladíčem, vole. On se rozlítne, ten chladič. No. Přiběl Roman? Jo, Roman je po Mejrovi. No. Snad s ní nepraští, vole. S ní je hraz osázavý. To jsou ty A motorky, ne? No. Neznám. A Michal, a proč nejede Michal s tou čelikou? To není hotová ještě. Není, jo. Není. A když jezdil už? No to bylo to, co na těch Zlobicích tam měl civiláka, to byla ta potom Bertonem. Jo. A on staví jakoby repliku a snad to vyjde On to dělá novou, je. No a staví vlastně novou ještě jednu, ta by měla být na Barumce na Legendách. No je to psal, já jsem právě psal na Facebooku. Jednou, já vím, že... Já scháním na tuhle čeliku Kloxenzo, na sklepání. Teda. No, nebo 2 litra. On taky objednává díly z Anglie. Je nejlepší video, ale bylo nejlepší. Jak tady šel? Já na eBay se stříhám. Že říkám, co si objednal levný právě čínský. Kde mi přišel? Já mám taky
s některýma věcmi. Jako, tak jsem říkal, no, tak to je jako síla. Člověk šetří na nepravých místech. No právě. Si lehnu o práci. Kdyby Peugeot? Ale steklej? Peugeot. Tady jede. Tohle jede asi nejvíc ze všech aut. Nejlepší auto na závod. Já to taky těším, až vyzkouším to VT, co to bude dělat. To je vlastně bývalý jakoby A jede to tak Sara, no. to bývalý nejďáky. Já jsem o tom čet právě, já jsem to nikdy neměl, ale čet jsem o tom a tam psali, že jako... A měl to TDčko starý klasický a pak dvě tyhle VTS. To mě nasralo, to muselo jít dolů. 1.6 jako taky dobrý, ale ten druhý právě 2 litr. No to je 2 litr, to je 22 kg. No, tak ten. A tam psali, že to je... Ještě když je 600. Máš se nám vrátila ten? To je 1.7. No, tam je 1.7. Ale... Proč to šli si piva? Se vypila. No právě. Vytlačený. Černý ale piju. Šlehu, tak jsme koupili bouranou a skvěle, tady jsme na to bylo asi vonko. Pak byly ještě VTR. No, v tu chvíli ne. Když tam sedíš, tak ne. Jeho líto bylo Ty král. Se nebojím. No, já si spíš myslím, že se dozvěděl, že na tom byl blbě časově, tak přidal. Už jsou to jenom disky. Se mu budou letos ještě chvíli smát, tak... To bude možná černý. Pohřeba. To jsi takovou vyšší. Ne, víc cviků, aby to nechal. A co my chceme asi? Na okně. Před řidičem.
Svatý Jan. Vytu. Ne, to je na tebe. To je na tebe, nebo... Jsme študovaný, já nejsem. Ale jsme to viděli v té občance. Jim na to nestačí řádek. Ještě to nadpali do jména. By teoreticky mohl být bez papíru. Do fotky, ne? Guru, ty vole. V tom guru to nebylo Ani jako navigátor dneska. Tam dys. Lektik. Kousí si ty nechty. Něco řek. Dobře. Teď si nic neuděláme. Teď s tím nic neudělá. Ty to máš horší, teď podle mě. Jo, to nemůže. Tak jako. Není co totiž. Natoč vašim, ne? Takový nějaký hezký rozhovor. Ten karton těch cigaret. Ne, právě ten akorát jsme nemohli najít parco. Tam přelepili SPZ-ku, teda Harry. On tam má takový stříbrný to a my jsme fakt kde Petr Dobar. Tak jsme tam byli jenom sami. A teď jsem říkal, tak jsme to hledali a on pak říká, tam bylo Jedna, která se do závodu nikdy nedostala. nenapadlo nás zavolat. No a potom teda, když už jsme byli venku, tak Jako Lancia to, CVčko. Akorát do toho závodu a on říká, když je tam, Právě, že to je jedna šestka. na baterky, tak No. to je takový stříbrný. Jedna šestka v tom je a to 442 kg. Ne, pak udělal Lancia, udělal poslední model, byl 1.6, 4 válec. A mělo to 400. Tady tak dlouho nebude. Poslední je to už se nikdy nedostalo do závodu. Lancia ECV. Jo, takhle. To. Já myslím, tohle je 1.6, to tam psali, já mám doma časopis z toho roku. Jako mašina. Tam psali, je to 440 kg, 600 kg. 1.6. No, Tak to teprve jo, jako určitě částečně znají to potřeba poslouvat. A jako říkám, že to nemá úplně proveditelný, takže jako mi to zase tak neštve. naběhly gorily. a říkám, tohle to kdyby bývalo jelo. I ta trochka měla přestavenou, ale ta tu prostě nejde. Tak je to asi změna. Je to škoda. Ale skončilo to na blbosti lidí, na ničem jiným. No, to je tragédie. Skončilo to na bezpečnosti. Ale
jako říkám, ty borci, ale dneska, protože ty co viděl, tenkrát, ty jezdci museli být fakt borci. Takže To ne. s tím to vyprávět celý závod. Ale dneska už dokážu udělat, jo, takže já si myslím, že dneska by to byla otázka do bezpečnosti. A každý chce jít na závody a vidět tam, který jede. Tak jako prostě je fajn, ale to bude. No, ještě. Takže sobě v Praze nebo si to mě nechce. Ještě respekt. Ale říkám, ale tam ti dělá i ten protože oni, když to má, každý a prostě ty ještě byli fakt borci. Říkám, to dneska prostě ty jezdci, někde jinde. Ale to je všechno o někomu, že ty staré jsou, jo, ale prostě to je, říkám, je to všechno o někomu, není to ani tak, potom není to auto je dobrý, já byl to, jak je Tady to pojď. Jako za policii tam, ano? No, asi za policii. Jedna pět se má, jedna pět. Nejlepší byl oci s těma golbusama. No, no, taky. Závody si jezdí Bez vody, bez vody. Jenom to bylo get. Sportem. a mocný stát začínající jezdce, mladý kluk je prostě všechno dohnané.
To nebyla včera, to bylo... No ne, Gajdo. tak Jo, ráno jdeme první průjezd. jo, a pak bylo Gajdo, ještě taky napádali. A to nevím, co to bylo. No, už jsme rovně cuci. Člověk dokázal Ale do těch si vykudávali 1,5, víš? Čára tady nebyla. No, a to tady u horizontu. to je z toho dýzla. Ten opák. To je? To je ono. To jsou ty gumové hadice pod tím autem. Ale ono to vede až na ten horizont. Více, než prorazíš, já nevím, co to prováží. No ne, to je ten pruh, že se Tohle je Já pozval hasiče. Měl bys. Jak jo. To je jeden z nich. Jedna šestka. Taky to mohu. No, Chci si udělat radost. Johánek jsem koupil, ale že se má dosypalo 800 ty na trojky na 850 Bibli, jako ten sešit. zvykově, podle Chci udělat herbu. Takže když to člověk natrbal, tak mu to je. Za kolik? Jedna pětka je stejně jako jedna šestka. Jako napsaný rozpis za Takhle to je podzák. Je to předražené. Stojí 850. Honík, ty vole. Vyrvali filtr, víš? Tohle si zdaní nebo bez. Tak já si proto zajdu. Jsi stejně na litru. Jsi stejně na litru. A tak dobrý je, ne? Jako, jestli ti to pomůže, a nebudeš to tam psát jako bleky. Jako blecha psát nebudu. Jak ti radila? Já jsem na to koukal, on tam nechal u tebe to. Tak to neměl špatně napsané. Jsem mu to nadiktoval, ne? To jsem zase nemyslel. Protože ta Dej, furt to tam nechávat. úplně první ta z favorita, má ty jahly na říjel. Mazaná je prostě říjel a jsou tam jehly hlediska. A ty novější všechny mají už drážkovou říjel a nejsou tam jehly. Já ve vláska. Je to mazaný přes drážky. No a oni, že by dali tuhle ten stále čelo zkrácený, s tím řídelí a kola sériu. No a už přivezli 3 horovky, ani jedna to není. Takže já mám dva razy Mytí ve vláskách? ani jedna to není a tak museli jezdit sériu. Jo, takhle. Protože Jak se ráda zopakuju s těmi. Děkuji. Ale nedoslíte. Ano, ano. A tebe slyším. Čím víc piva, tím víc se dět vedle. Alenča. Teď jo, vej.
tam na Šumavě. že asi špatně, To je jasná věc. Povíme, jak na Jo, zlejtně. By bylo, to bylo, Teďka se zlejím a pak až zastrácí. Přesně. ty se ozývá. Co? Jo, já? Co ten chlapec tam bude mít za to video? to jsou všechny ty stroje legendární, to byly Getty. Čelichu taky, já mám čelichu, já jsem měl dvě, teď mám jednu jsem prodal, mám druhou, jsem dal celou, ladil jsem nějakých 400 koní, dal jsem tam prostě velký turbo, Dáme ty kuželky. tohle, honice, šrouby, programovatelnou jednotku, všechno mám. Já jsem ubrál, tohle séčku, to naladil. Tady mít tam Dali jste jí vychladit? je v chladu v garáži. Tak hned tak přijedem, tak jdu vhled. Jak to děláš, Jaromíre? To víš ze sedmýho. Já vás taky ne. Já ho taky nikdy. Já nás nikdy ne. Co viděl? A za 2 roky ti budeš měl jenom jednu. Jo. Jenom jednu, jo. Dvakrát si nepamatuju. A co si nepamatuju, to jsem nesmál. To je 8. domova. Když teď vyrazí. Ještě máme čas. Komu?